Kačko? Áno. To točiť, ja teď to... Ja by som sa pozdružil, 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 ja by točím kačku. Kačku. Zabavíte, dělej to. Dělej kačko. Já zamávám. Tak já to, Evo, musíš si to se mnou vyměnit. Eva! Já to nevyměním! Pokračuj. Pokračuj. Mám jí svázat? Já to udělám. Bude depilace. Bude depilace. To mi nevadí. Klidně. Počkej, pojď. Mě to nevadí. Taky mě to zajímá. Na to to moc nemáš. Kdo je na mém streamu? Já prosím, hezky. Kdo je ta Katka? Zajno. Kačko, zaví se, no. Jo, Kačko, úspěch, pojď si platena. Odjeď. To nejde. Jeď. Tak jo, takhle ne, ale to spadne. Jeď, Kačko. Pobízej. Se uklidní. Tak to tam dám. Kačko, dýchej! Porodíš to dítě, počkej! Ona se to vyžere. Kačko, dobrý? Do hnoje uvnitř. Do hnoje. To má tak těžký hovna.
víte, co nám řekl táta? Pokud za váma kusy polezu, tak normálně vemu tu stupu a mě se jdu je střílet. Co to je? To je něčí tady. To je v pohodě. Razíš. No tak. Nadělá se mi. Ona tě... Hele, jí tam. Kabarču, takže tak les do sebe nejde. Kačko, vylez. Hele. Jo, kačko, jedu. Klušu. Klusaj. Je to obtížné. Je to velmi obtížné. Jak kdy kouká? Chudák, vidíš ten její výraz? Už končím, ojde. Borží, že jo, kačenko. Usměv. Počkej, no, výborně. Super, kačenko. Co děláš? Co děláš, jako? No čau, no, hele. Nes mi prsty. Strašný žádlý na drive a měl hlavu skoro celou prostrčenou tím okýnkem, když jsem jela s travou. Samý. Dívej. Nedělej to. Ne. No. Stejně. Záběru na jízdárnu. Čau holky. Zase vy ignoranti nikdo nemává. Kačko, to neprojde. Jsem mi strašně krásný. Jako je zvláštní. Kýlíčko. Na chleba. Kýra. Kýlí. Ale co mám? Ale, koukej. Ale. Vidíš? Šikula. Co? Zabij kukuč. Kukuč. Now
Savče, podívej se na mě. Enžiku, Enží, podívej. Díky, že... Johanka. Johan je zase ztracená. No, samozřejmě. Prostě tady jenom tady. Johano. Johana, ne. Johanko, co ty tady děláš? Johy, dostáje, dostáje. Při, jo, jsem jej nemrdla. Jo, se jeli. Yeah.
Eva, teďka úplně vidím ten trysk. To se píše trysk. Ty vole. Ty vole, tak to bylo dobrý. You're the star of the show.